I'm gonna spin it. Krásný den vám všem přeju, já vás zdravím tady z našeho nového studia, které jsme pro vás připravili. Právě tady budou vznikat další zajímavé nové projekty, jak vidíte, jsou tady dvě židle, takže by to mohlo být dost zajímavé, ještě budeme upravovat akustiku a podobně. Nicméně dneska tady jsme kvůli Hondě Civic, kterou jsme koupili s bratrem. Byla nabouraná, ta stala 13 000 korun, je to z Bazoše, normálně jsme ji objevili. A myslím si, že to je hodně pěkná Honda, protože není vůbec zrezlá, je fakt v zachovalém stavu až na tu bouračku teda. Nicméně my jsme to odvezli na stolici, to všechno dneska uvidíte v tomhletom vlogu, který pro vás máme připravený a uvidíte, jakým stylem si tu Hondu užíváme, protože za mě je to skvělé auto. Jak můžete vidět, za mnou je Night and Ride Meet, který pro vás budeme chystat. Je to 28.10. v Praze a bude to úplně jiný sraz, než jste zvyklí. Není to obyčejné stání u Teska a vytahování kempových židlí, ale tady tohle bude, dá se říct, setinová rally. Každý z vás, kdo bude chtít ten projekt podpořit, myslím, že za 100 korun dostanete roadbooky, kde budou různí checkpointy a budete mít přesně stanovený čas, za který musíte tu danou trasu zajet. To znamená, vy vyrazíte a teď budete objíždět ty checkpointy, budete si zapisovat časy, ve kterých jste to zajeli, následně na konci si to sečtete, za kolik jste zajeli tu celou trasu a my budeme mít stanovený čas, který nikomu neřekneme, a první tři, který se přiblíží co nejblíž tomu času, tak budou vyhrávat ceny. Myslím si, že by to mohlo být zajímavé, nebudou to žádné žvíkačky a tak, dostanete nové trička, merch, různý přívěsky, nálepky, možná i kosmetiku. Uvidíme, co všechno se podaří pro vás sehnat. Každopádně myslím si, že by to mohlo být strašně zajímavé. Je to úplně něco jiného. A první sraz se vydařil, byl skvělý. Na konci dne jsme měli procházku na chrám svaté Barbory v Kutné Hoře, takže si myslím, že by to mohlo být paráda. To je to předchozí video, jestli jste ještě nikdo neviděli, tak asi takhle nějak budou probíhat ty srazy. Nicméně tady teď máme úplně něco jiného. Přátelé, nebudeme kecat, já vás ještě poprosím, kdyby vás napadlo jakýkoliv komentář, dejte nám tady dolů vědět pod to video, co máme s touhletou Hondou dělat. Přátelé, budeme za to strašně rádi, nebo případně červené tlačítko, buď tady nebo tady, já nevím přesně kde je, nicméně nám to extrémně pomůže, ať už komentář nebo odběr. Kdyby 2000 z vás, co se dívá na to video, dalo komentář, ať už jakýkoliv, třeba co s tou Hondou máme udělat, tak nám to strašně pomůže, ale teď už si teda užijte video, jdeme na to, přátelé, bude to zábava. Dívejte, koho tady mám, jsem tady, brother. Noční prodej začíná. Yes, máme podval. Já doufám v jednu věc, že ta Honda není bourána. Tyhle, snad ne, no. Máš tu měřičku toho laku? Vzal jsem měřičku a vzal jsem si své bystré oko, které odhalí každý problém a každý důlek. To je půlka ceny dolů. Přesně tak. Jdeme. Já bych chtěl jenom říct jednu věc. A to, že tohle je jako revoluce v tom z garáž, jo. Protože tenhle člověk si nejde koupit BMW, ani Škodovku, ani Mercedes, ale je to Honda z Japonska. Protože kousek jenom k Alfě, chápeš? A myslím si, že to jako bude dost zajímavý. To si myslím taky. A mně se hlavně líbí, že to je fakt jako Honda a že to je fakt jako japonské auto, protože už když je tam to vínko, tak tam je Made in Japan, tam bylo napsané. To bylo v tom vínku, to je místo čísla. Jo. Made in Japan 63. Yes, přesně. Tak jo, máme podvalis. Je tam, jedem se na to podívat, snad týpek tam dorazí, protože je kurňa 10:45 večer, tak a doufám, že přijede co nejdřív. My to chceme. Yes. To jsi posral, ale. Myslíš, že ti ublíží Filip, až mu dovezem to auto na srovnání? No, myslím si, že když jsem mu říkal, hele, potřebuji jenom jakoby nosník, tak asi nebude úplně šťastný. Majitel vypadá, že přijel nějakým novým merglem, ty vole, uprdele. To je jiný hell tady to, přátelé. Hej bracha, mám tady moji světlušku, hej. Co? Ty jsi jak policajní. Máme podval, to je důležité, ten je tu s náma. Hej týpek, jako jakým Mercedesem přijel, přátelé. To by se dalo vyměnit za tohle. Ale vypadá to dobře, hej. Hej, krása, bracha. Koho? Ty jsi 3 nebo 4-3? Jo. To je 2 litry. 2 litry. Co? To jsem docela nechápal, hej. Zamčený, co? Jo, asi to je zamčené. No nic, tohle je náš projekt, my to tady asi naložíme, nebudeme vás tady obtěžovat. Tady se podívej, pičo, dívejte se na to, ej. Dívejte se na to, ej. Co to zapálí, brácha? Tyva, asi to nezapálí, to podle mě nehoří. Ale to mě dostalo, prý to je 2 litry. Je 2 litr na velký turbín. Čum, nasyp mu. Ne, nasypal. Ale zní to dobře. Víš, že nejsem debil, že vím. Yes. Já jsem ho prohlídl hned fejkovýho magečkáře. No, takže to je ono. My si to naložíme na podval.
za chvilku přijde typek, koupíme to, jo, je to pěkné, jako jediné co, tak je, to není... Ten přední jako zbouranej z roh, jo, to je trošku na hovno. Ale není to vůbec rezle, jako. Je to pěkný. Čím to ten interiér. A to si všechno ukážem na garáži. Pěkně v klidečku. Pátek pojedeme na stolici. Yes. Já vám ukážu, jak to vypadá, když se to profesionálně rovná, a ne o sloup. Yes. Jdem to naložit. Hej. Máme tu, vypadá dobře, přátelé. Jako... No. 8 tisíc omez? A přesně na to se těšíme, hej. Ale kurňa, jako přátelé, až to uvidíte vevnitř, sám nic nejde vidět. Yes, ve stylu, ve stylu. Jak se vypadla nějak. No, ona je taková volná. No v sobotu je 90s Czech Roads, bohužel to nestihnem, ale řeknu vám, hej, ta Honda není vůbec rezla. Ještě to nestihnem, jo? Teda jedeme pro vlastně od, já nevím, Ačkových sloupků dopředu pro celou Hondu řízlou, bez motoru. Takže, a je červená. Takže nám to reálně stačí fakt jenom narovnat a rovno to tam takhle naložit a dát tam SPZ-ky. Je to tak. A co je největší styl? Bracha, otevř kufr tomu. Musíš klíčem, bracha. Fakt jo? To není jakože babračík, jako centrálí. No, hej, tak si nevadí. Ale sledujte, je na 4IS a já vám to stejně ukážu, protože ještě některé auta to mají. Hned to bude. Bracha? Otevř nám kufr. Já chci ukázat. A to ještě k tomu dostaneme spoustu dalších dílů, to se úplně těšíme, jako ramínko a tak, jako tři ramínko teda, ale, co jsem vám chtěl ukázat, tohle je styl, ale, co tohle, ono to má okresky. Je to z Ostravy. Yes. Jak my. Jak my. A má to okresky a to je, to už nemá tak nějaké auto. Tak, ale nemá to ani centrál. Ne. Ani dešťový senzor, ani parkovací senzor, ani senzor tlaku pneumatika. Ale, kolesa, kolesa. A on nám ještě dá ty plechy, říká, nebo ne? Nějak se na to netvářil. Že jo? A k čemu mu budou? Nevím. Když Honda je jenom Honda. Honda je jenom jedna. Nic, jedem na Garcu, jdem to složit. Snad se to nerozpadne po cestě. Ne. Jedeme. Lita. Japonská. Přátelé, máte se na co těšit, takže my se asi už uvidíme přes den. Yes. Takže vidíme se, teď bude střih a bude ráno. Yes. A kdy se uvidíme? Hned ráno. A zítra, jo? Jako? Zítra jedem pro díly. No jo. To zítra. No. To šel. Patriku? Ano? Kde se nacházíme? No, zrovna jedeme na takovou super věc, kterou nikdo z vás nikdy nechce potkat, a to je stolice na rovnání karoserie. Díly už máme nakoupeny, tím jsme vás nechtěli zatěžovat, kupovali jsme to od typka, který neměl rád bavoráky. Na tož natáčení videí oba BMW. Ale jedeme srovnat Hondu, přesně tak? Yes. Takže my vám ukážeme, jak se to skládá, protože skládat čtyřikrát asi ve videu být nemusí. Je to tak. Takže jsme se rozhodli, že vám to ukážeme, až tam budem, což je za 17 minut. A uvidíme se tam. Každopádně myslím si, že se můžete těšit na zajímavý projekt. Pokud jsi tady nový a tohle video se k tobě dostalo jako k Hondařovi nebo k nějakému závodníkovi vrchu, tak budeme rádi, že nám dáš dole odběr. Zvoneček. Teď můžeme opravit a udělat to stand drážkou karu 1.8 turbo a tak. Je to tak, takže jedem, za chvilku jsme tam. Jsme here, Praha teda složit. Jde se na to, čekujte ten interiér. Interiéry. To jsou jediné rzy tady na tom. A jinak je to cajk, ale... Čím to hnusné čelo, co jsme dovezli. To je cancer. Bohužel to je zrezlé tamto, ale tady tohle Honza není vůbec zrezlá. Honza. Nicméně, do konce víkendu by to mělo být hotové. Tak jsem zvědavý na to. Bratře, klíč od Honzy. Asi jo, no. Asi kroupy kámo včera. Piču, fakt. Píči. Jsou tam dílky, ty vole. Ale já jsem jistě taky někdo upravit. Jsem o tom ten... Ty vole, no akorát... Nemám, ale píči, vole. Akorát je blbý, že my máme na garáži, ty vole, 7 aut, vole, jestli tam byly kroupy, tak... Dobrý, no. A ono to dalo, ono se to zhoupne. Bracha, pomalu.
Počkej. No pojď. Krásné. Takže aktuálně jsme přišli na to, že včera byly na garáži kroupy, takže na autě jsou důlky a rozbité čelní sklo. Takže úplně výborné. Takže to se jedeme podívat ještě na garáž, jaké tam jsou škody. Sjížděj s tím. Jaký je můj ten vibe teďka? No. Hodně špatnej, no. Se nedím. Dobré. Takže už máme Hondu v servise, vidíme, jak to dopadne, nicméně jsme brutálně zklamaní, protože prostě na Hondě máme prostě důlky na střeše a máme rozbité čelní sklo. To čelní sklo je asi ten největší, no co, to nejmenší problém, protože to si vyměníme, ale důlky na střeše. Jako jsou tam jenom tři. Mohlo to být horší, mohlo jich tam být 150. Jedeme teď na garáž a jdeme se podívat na zbytek aut, protože samozřejmě to je ta nejhorší věc, co se vám může stát, když máte všechny auta na jednom místě a začnou vám padat kroupy. Výborné. Krásné, dobré odpoledne vám přejeme. Ahoj. Jak jste mohli vidět, tak máme měsíc a půl po. Něco takového, kolega říkal mechanik, že to udělá za týden a trvalo to přesně 8x tolik. Přesně tak, takže vždycky nevěřte svým mechanikům a když jo, tak dejte 8x tolik čas a 8x víc peněz. Nicméně, my jdeme teda pro Hondu, jsme už tady kousek od servisu, tak pro ní jdeme a jak můžete vidět, nemáme podval, nemáme lano, ale... Máme nárazník. Máme co? Nárazník. Máme nárazník, takže jdeme pro ní. Máme spoustu SK pasek, zde je ten nárazník a pojedem. Přesně tak, jdem pro ňu. Hej bracha, to je ona? Ukaž to. Zadu dobré. Čelní okno nespravené a nezalepené, bracha. Super. Super. Ale nicméně, ty vole, nosník na správném místě. Tady to je... To je svařené. Ale dívej, tady to bylo v piči. Je to, ty vole, ten je rovný, kámo, jak je za mladá, hej. Nebyl bourané. Nebylo? To už je před? To je před bouračkou teď. Ty vole, brácha tady jak to sedí? Docela v pohodě jako. To je hodně dobrý jako. Ty vole. No, přátelé, dobrá práce, to vypadá, že byla odvedena. Takže počkáme si na majstra. Přebereme auto a jdeme to rozbít na svodidla. Je to přece jenom touge fighter, ne? No vlastně, jdem se zabít. Yes. To je. Takže vypadá to hodně dobře. Vypadá to dobře. Dáme si tady studený start po X době. Dobré. Dobré, ideál. Tady máme světlo noše. To je zrovna to druhé. Vezmeme tuto v zánovním stavu. Máš tu sadu? Jo, je tam vedle toho nárazníku. To je jak IKEA, vždycky něco zbyde. Koho? Ty má nádhera, to tam sedí jak vůně úplně. Máš šroubky potřebuješ? Pomaličku pasujem, jako bracha už to vypadá jako auto, hej. Ještě chvíli a jedem normálně. Máme tam světla a jako fakt musím říct, pak si to všechno ukážem. Je to fakt pěkně srovnaný. Musíme říct, hodně se snažil. A co ty tam máš? Ty, já tady jako dělám ten daj... Jo, rozumím, eskapalská jezdec. No, tady dotáhneme světla, dolijem tam vodu, nevím, jestli se to ovzdušuje nebo ne, a vypadá, že to bude OK. Brácha, co ta kostra, ta není připevněná furt. Je. Jo, je, dobré, super. No, jako, přátelé, co si o tom myslíte? Pište do komentáře. Profesionální úprava. Tady tenhle ten bok byl totálně v dustu. A sledujte, jako je to sešroubované jenom prostě fakt jako úplně narychlo. A fakt jako to normálně sedí. Tady zdrží je z kapasky, jo. Tady to prostě není uchycené vůbec, jo. Ale prostě normálně to lícuje. Nejsou tady žádné hrubé, velké díry prostě. Sedí to úplně stejně jako na druhé straně. Je to top. Tady můžete slyšet Vajkon. Ševeli. Vajtek.
Nevím, jak se to ozdušňuje, prostě máme nastartované a lijem to tam, bublinkovou, perlivou, prostě je to jedno. A zatím to vypadá dobře, uvidíme, ale mě to dojede, na garáž to dojede. Ale jako hej bracha, přivři kapotu, schválně. Jak to? Jo, ty máš jednu ruku. Já to udělám. Já vám to totiž ukážu. On říká něco o tom zámku, jde to zavřít nebo ne? Nevíde? A kurňa, tady je to chyba. Tu je díra jak cip a tam je malá díra. To je možná, bylo to boura, ne? Ne. Že ne, no. Jinak pohoda. Jinak pohoda úplně. Už ho posunuješ, jo? Tak já to povolím, bracha, ne? Co? Ten šrub. Tak není tahle. Je? Já jsem ho dotáhl. Tak možná jo. No. Vypadá na to. Firma Pulotrade nám dodala takovéhle krásný nářadí, kdybyste chtěli. Přátelé, pulotrade.cz, slevový kód Dogs Garage, neexistuje, ale kdybyste chtěli, Pulotrade nabízí spoustu, takže spoustu nářadí. Vevnitř nádherná Honda Kunda. Myslím, že bracha si těší, jak tím pojede. Já ho nechám mu tu radost. Já to rozbiju, ty svojí dle někde to těší. Krásný. Líbilo se mi, že týpek, který nám to spravoval, tak docela čuměl, jak rychle jsme to měli spaskované. Protože to jsou ty zkušenosti z driftu, no. Jakmile prostě my tam někde něco trefíme, tak prostě už víš, kde je páska asi co a bude. A prostě jedeš bomby. My jsme to fakt 10-15 minut a máme to složené, jako. Komplet. Podívám se na teplotu, jestli náhodou nezvedá se. No, už jsme v půlce. Nevím, jestli to topí. Topí to! Já bych otevřel okna, jinak tam chcípneš, vole. Jde to? Topí to jak debil, vole. Asi bych zavřel ten bracho. To nejde zavřít? Ty jakoby nejde? To jsou ale malé problémy. Nic, s čím bychom si neporadili. Akorát nás mrzí. Zase jak bychom říkali, jak nás chytli ty kroupy, tak prásklo čelní okno. Hej, bracha, nevadí tomu, co ten? To víčko, vole, debile, od chladiče. Jak vidíš? Aha, dobré, super. No, nebo nevíš, jak se to otvírá? No, víš třeba tohle? Tomu určitě nevadilo. Ne? Ne, ani tohle. Ne? Ne. Zkus to znova. Klasický debil, vole, bratří. Bratří debil. Je leštěnka. Jako, ne. Jak to sedí. Jako bracha, neříkám nic, ale jako vypadá to fakt dobře. Jako na to, že to je spaskované jenom na cestu, tak jako nikdo nemůže říct ani poslovo. Lakování to bude jako dost. Ne? Lakování je dost, no. Nárazní kapota, tam ten blatník. Ještě potřebujeme ten nový blatník, bracha. Kde je ten starý? Nebo on ho nalakoval? Jako tam je ten starý, bracha. No ale my potřebujeme ten nový, že já jsem koupil nový blatník na to. Nebyl červený náhodou? Nebyl, byl černý. Co lípe? Jako neříkej mi, že ho nalakoval, bracha. Najdi do mě v hajzlu, vole. No, jo, je zrezlý. Tak okamžitě jdem pro něj. Takže vše ready. Zapadá nám sluníčko pomaličku. Čekujte to, jak to vypadá. No, a my se můžeme vydat na cestu. Takže vyrážíme směr garáž. A konečně začne projekt na tomto pořádně dát dokupy a pořádně se s tím taky projet. Jsem na to zvědavý, hlavně co nám Kuba řekne za pocity, protože ten s tím teď pojede celou dobu na garáž, máme to asi 20 minut, takže si po jižní spojice pěkně projede a uvidíme, jaký bude mít pocity z toho. Takže bracha, ty mi dáváš teda možnost, že mám jít já teda, jo? Ano. Já teď na video říkal, že pojedeš ty, tak jedu já teda, jo? Koupil jsi to ty, zaplatil jsi mu to ty. Tak se tím mám jednou projet, vlastně, jo? Vlastně, jakoby můžeš se tím projet jako první. Dobře, tak jo. Legální cesto, ne? To se bylo před garážem. Ano, takže jedeme. Tak beru to, věci. Já si vemu tady tu oktávku 33 kW, bez turba, ano. DI. A budeš dohánět tu moji Hondu. Komprese 8.0 na dieslu. No to nebudeš se snad jako to. Honit? No. Ne, já pojedu pomalu. Budeš se v tom honit, bráva? Ne. Akorát teda to, zajedem hned tady na tu benzínku. Jo. Tak jo, tak jedem. Já teda nastartuju. Ne? Není tam benzín.
Dobre, tak ja si vytáhnu antenku aspoň. Jo. Ich. Honda. Honda, Honda. Máme? Ručka hydruje? Svítí nám baterka do prdele. Jo. To, ono to není nastartované. Jo, dobré, už nesvítí nic. Jsem si říkal, kurva, co se děje do prdele. Jedem na benzínku, protože tam jako jsou docela zvláštně odpojené kostry a jako byl bych nerad, kdyby nám nedobíjela baterka. Vole, to je tvrdé. Pane bože, to je tvrdý. Že jedem na benzínku, natankujem a pokračujem v krasojízdě. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, kde má svýho bratra. Je, ta benzínka je here. Tady je slepá. Nic o tom zacuvám. Přece to nikdo nevidí, tohle? To nikdo nevidí? To nikdo nevidí, tohle? Já jsem to neudělal. Já jsem to neudělal. Já jsem to neudělal. V žádném případě. V žádném případě to nikdo neviděl, tohle. Dám vám radu. Podle toho, kde je ta čepička, tak tam na té straně je nádrž. To znamená, máme ji vpravo. Tak budeme tomu věřit, doufám. Schválně si ověříme tento fakt. Bracha mi chtěl ujebat dveře. A je vlevo. Takže přátelé, lásem. Ej, kámo, tohle to mě podělalo. Ono to má, nemá tu tankovací na tém displeju, to má vpravo a nadrže vlevo, kámo. Ale říkám vám, hej, v každém mám, či to funguje a tady to nějak nefungovalo. To je jich? Ty krásu, to je jako jiné vrakoviště tady. Takže teplota. Zatím cajk. Mám před sebou safety car, takže jsem naprosto bezpečí. První pocity z káry. Je to tvrdě jak prase. Drží to jak debil. Přátelé, my už přijíždíme do našeho hůdu. Jsme u nás na garáži. Já jsem to nechtěl trápit. Nechtěl jsem to tady hnát do omezu, protože jakoby asi tam není moc vody. Mám taky pocit, že tam není moc vody, jako jede to dobře, teplota je teď absolutně v normálu. Dojelo to. Ale musel jsem si zatopit. Jo? Teď. Začalo to trochu teplý. No, bo jsem dal omez, jo, a najednou koukám, mám vole teplota. Ono se to třeba zvedá jako normálně, že jo? Právě, no. Jo, je to přece jenom Japonec, takže to tady uklidíme. Nicméně jede to dobře. Vypadá to, že snad z nás nic neteče. Každopádně dobrá kára a těšte se určitě na pokračování. Těšte se na pokračování tohoto projektu, protože vole BMW, ještě to, to je bez tyhu kára. Tenhle projekt nekončí, tenhle projekt teprve začíná a bude to zábava. Tohle to malé autíčko, stejně jako tenhle ten kompakt, je docela vest. Můžeme to spokojeně. Ukaž, ta teplota možná leze nahoru, no. Ukaž. Klíč to ještě chce? Jo, to se, jo, takhle. Jo, vidím, vidím. Pičovina, dobrá. Nic, necháme to tu. Svítím, jo? Ty vole, vole. No a my jdeme to pracovat, protože v garaži máme další projekt. Takže my teď tady vás opustíme, ale brzy se vrátíme, jakmile začneme na tomhle projektu pracovat. Tak jo, přátelé, máme to tady, jak můžete vidět, já se nacházím aktuálně v Hondě Civic 6. generace a jak můžete vidět, tak máme ji už nějakým způsobem zprovozněnou. Nám se to s bratrem povedlo to hodit nějakým způsobem dokupy, protože kdo si všiml, bystrý fanoušek, tak v minulém videu jí jsme s ní byli na Rainhunter srazu, který se konal společně s Dogsmeet a bylo to velmi záživné. A já jsem na konkrétně téhleté Hondě už najel nějakých 600 km a musím říct, že to je opravdu neskutečné auto. Jsem za to strašně rád, že jsme si mohli vyzkoušet jezdit takovouhle Hondou. Já bych vám strašně chtěl ukázat, jakým způsobem ta Honda teď jezdí, ale bohužel, jak můžete vidět, tak máme deštivé počasí a to za mě na starých pneumatikách není úplně skvělá volba pro tohleto vozidlo. Jelikož tohleto vozidlo, a dívejte, koho tady máme, máme tady mého bratra. Hej, zdar. To byl můj bratr, jak můžete vidět. Bohužel dneska vám neukážu ty její totálně nejlepší vlastnosti, vlastně to,
pro co je ta Honda stvořena, a to jsou zatáčky, nějaké hory, prostě touge, to tomu sedí. Ale řekl bych, že na těchto těch pneumatikách, které máme, jsou sice rok výroby 2020, a za posledních 600 km jsem tomu autu dal neskutečně požrat a už jsme je docela sjeli. Tím pádem si myslím, že na tom mokru to by nebyla úplně ta správná volba. Nicméně musím říct, to auto váží 950 kg a je to extrémně mrštné. Já si myslím, že kdo ví, kdo zná kanál Dux Garage, tak ví, že máme rádi BMW, jsme spíš na ty zadní náhony, což si myslím, že tady to mokro je přesně speciálně na ty hory zase stvořené pro to bávo, kde bychom si s tím na mokru na jedných pneumatikách užili spoustu srandy, nemusí se tolik přezouvat. Nicméně tahle ta Honda je skvělá, je to fakt mrštné, dokonce už se nám s bratrem podařilo na tady této Hondě lehce přičervenat, přitavit ty brzdy, protože jsme jeli, vlastně testovali jsme novou trať na Rhinehunters Dogs Meet SRAS Ride and Meet, který se bude konat 28.10., bude to zase v Praze. Myslím si, že kdo bude chtít, opravdu doražte, bude to naprosto skvělé. Tentokrát máme pro vás velmi zajímavou trasu. Ta trasa, ta spanilá jízda bude okolo 2 hodin. Jsou tam v ní checkpointy a budete moci tam soutěžit o různé věci, které pro vás připravíme. Bude to tak, že dostanete roadbooky. Každý z vás, kdo bude chtít se účastnit tady této akce, tak nám dá nejspíš nějaký dobrovolný příspěvek. Bavíme se o 100 Kč, že dostane ten roadbook s těma checkpointama, bude moci obět přesně ty místa, tu trasu, kterou vlastně my pojedeme, a na konci dne, kdo vlastně zajede, na konci večera, kdo zajede nejblíž čas tomu, kterýmu my stanovíme, bude to taková setinová rally, tak pak bude vylosovaný a dostane vlastně nějaký ceny. Myslím si, že první tři, který se dostanou nejblíž k tomu času, který my stanovíme, tak budou mít ceny od různýho merče, triček, klíčenek a podobně. Každopádně, kdo by nechtěl čekat, tak na stránkách doxgarage.cz máme ještě nějaký doprodej triček, teď tam budeme nahazovat nový. A máme tam nějaké klíčenky, podznačníky, věci do 3D tiskárny, kdyby si chtěli nějaké rámečky na budíky a podobně. Nicméně, nebudeme asi kecat, jdeme se projet, já vám chci tu Hondu ukázat hlavně zvenku, takže jelikož prší, tak jedeme do podzemek a schválně uvidíte, jak ta Honda jezdí a jaké z toho mám pocity. Přátelé, musím říct, ta Honda opravdu neskutečné vozidlo. Já si to neskutečně užívám. Myslím si, že když se řekne JDM, nějaký závodní auta, respektive jakýkoliv auta JDM, tak vybaví se nám určitě každému Toyota Supra. Toyota Supra následně bude podle mě Nissan Silvia a jako třetí bude prostě určitě Honda Civic, ať už jakékoliv generace. Myslím si, že každý, kdo tunil nějakým způsobem auto v Need for Speed, anebo měl kdysi nějaké koutky k tuningovému japonskému autu, tak to byla určitě Honda Civic. Já konkrétně jsem miloval takovou tu hranatou CRX, která pro mě byla absolutně boží. Já jsem ji miloval, sledoval jsem ji na vrchách, jezdil to neuvěřitelné časy. A musím říct, Honda CRX a konkrétně třeba tato Honda Civic je za mě úplně skvělé vozítko. Já si myslím, že Japonci to tehdy vymysleli, když byla v Americe krize a vlastně docházel, strašoval se benzín a podobně, tak vlastně oni přišli na trh tady s tímhletím rodinným autem, než si to vzalo pod taktovku tuningová scéna, a vlastně bylo to, nežralo to nic, bylo to úplně celkem i prostorné, musím říct, je tady fakt dost místa a prostě myslím si, že to sklidilo velký úspěch. Podle toho, kolik Hond se vyrobilo, tak za mě perfektní úspěch. Já teď právě musím říct, ty převody jsou extrémně skvěle udělaný. Na dvojku to jede 100 km v hodině, což jako za mě je úplně paráda. Točí to nějakých 7500. A to je jako fakt skvělý na to, na ty jízdní vlastnosti, protože vlastně vy si před tou zatáčkou podřadíte a málo která vracečka se jede ve 100 km za hodinu. Tudíž si nádherně podřadíte a můžete s celým tím pásmem těch otáček prostě si hrát a vlastně projedete fakt víceméně všechny zatáčky na 2 rychlostní stupně, tím je dvojka, trojka. Já jsem tady právě vyjel do kolony, takže to bude docela nic moc, ale zkusíme to vůbec vám. Ten posil je tady úplně libovej. Nejsem tady ani, sedím jako na zemi docela, ale tím, jak já jsem vysoký, tak dívejte, já mám nad hlavou, a to mám ještě hrnec na hlavě, mám extrémní množství místa. A to je úplně pohoda, jako všechny
důležité funkce, které potřebuju. Nejsou tady teploty oleje, nejsou tady různý tlaky paliva, ale víceméně je tady teplota, je tady palivo, otáčky a rychlost vás nezajímá. Za mě jsou to 4 důležité faktory, které tady potřebujete, ty tady jsou a to je paráda. Mě by upřímně zajímalo, jak se to chová na těchto pneumatikách v tomhletom mokru, protože opravdu ta silnice je velmi mokrá a teď jsem si i všiml, že jedu celou dobu na dvojku a vůbec mě to netrápí. Prostě ta je, to pásmo těch otáček je fakt velké a můžete si s tím jet prostě a žere to stále nic. Já jsem si měl 600 km a tankoval jsem jednou snad za 1000 Kč a to jsem měl celou dobu skoro v omezu. Důležité je pořádně držet volant, to si vždycky pamatujte. Projedeme si tady letňanský kruháč, standardně bychom ho brali BMW na tomhletom povrchu mokrém pokem. Nicméně dneska jsme tady v Hondě a myslím si, že Honda se specializuje spíše na tu stopu. Pneumatiky vůbec nedrží. Normálně to zapálilo kola, dá se říct. Ale i na tom povrchu musím říct. Nedrží to. Nedrží to, přátelé. Ale pak si schválně ukážeme. Ono by to mělo mít zrychlení nějakých 10,8 na stovku. To si pak klidně můžeme ukázat, ale na tom mokru. Podle mě s tím lehkým motorem, co je vepředu, nejsme schopni na tom mokru vůbec dosáhnout takového času. Honda má takový jeden problém, co jsem si všiml a četl jsem na klubech, že vlastně Honda neví, co s tím topení. Ona buď topí na max, anebo netopí vůbec. Není tady prostě podle mě nic mezi tím. Já to mám teď na čtvrtce, dá se říct. A to auto prostě pouká víceméně furt studeně. Teď to mám na půlce a jako nevím. Ale jakmile to dám na max, tak to bude brutálně topit. A prostě, ale to jsem si všiml, že je klasický problém Hondy, takže není vůbec čeho se bát. Tady nacházím kousek od podzemních garáží v Letňanech. Zkusíme tady najít nějaké místečko, kde bychom si o té Hondě řekli něco zvenku. Jo. Ono tady jsou zrovna zavřený, tady je parkoviště, jo. To je paráda. Není tady nic, přátelé, tak já zastavím tady hlenc. Prostě zastavím tady hlenc takhle v zatáčce. Pojďme si něco říct o této Hondě zvenku. Takže přátelé, tohle to je ona. Honda Civic 6G, 6. generace. Myslím si, že vůbec není potřeba říkat, je to červené. A kdo ví, tak na ten přední část byla celkem extrémně nabourána. Mysleli jsme si, že to bude pohoda, nicméně nebylo to úplně málo zbořené. Každopádně nádherný, ostrý hatchback, jak můžete vidět, má to okresní značky, má to tyhle ty krásné kola. Musím říct upřímně, mně se celkem líbí. Nejsem si přesně jistý, co to je za styl, nebo co to je za styling kol, případně jestli někdo víte, dejte nám určitě vědět. Tady můžete vidět z naší minulé akce lakování válečkem, protože kdo ví, tak ten přední pruh, jak jste viděli na začátku videa, ta přední kapota byla totálně bílá a mně se to absolutně nelíbilo a vlastně tím, že jsme jeli na ten sraz, který se konal Ride and Meet společně s Rain Hunters, tak jsem nechtěl mít bílý předek a proto jsem to aspoň takhle natřel na červeno, docela prasárna. Ale je to prostě Touge Fighter. Když se podíváme pod kapotu, co se tam nachází, já to tady zvednu. Pod kapotou se nekoná nic závratného, máme tady 1.4 IS motor, nějakých 90 koní, nicméně, jak už jsem zmiňoval, na tu váhu těch 950 kg, který to má, tak to auto neskutečně funguje. A vlastně tady je to, kdybyste měli 150 kW v nějakým 1700 kilovým autě. Takže jako za mě skvělé a ten poměr váha, výkon naprosto funguje. Tady máme miniaturní chladič, musím říct. Sám jsem překvapený, že vůbec to dokáže něco uchladit. Jako. Nečekal bych, že ty omezy, které jsem tomu dával, já jsem tomu autu drtil víceméně 2 hodiny omezovač a vlastně to auto stále funguje. To jsem docela překvapený. Myslel jsem si upřímně, že se přehřeje, ale nic takového se nekonalo. Takže klasický, myslím si, že totálně nesmrtelný motor 1.4 IS. Myslím si, že tenhle ten motor bude fungovat vždycky. Podle mě, jestli to dávali do nějakých sekaček nebo něco, tak to jsou sekačky z 80. let, které jezdí.
co máme v interiéru, tam prostě nic nečekejte. Interiér naprosto jednoduchý. Musím říct, že to je klasický interiér 90. let. Nemáme tady vůbec vyloženě žádný zbytečnosti. To auto je prostě osekaný. Má to topení, má to ukazatele, co potřebujete. A to je prostě všechno. A to se mi na tom autě naprosto líbí. No jo, přátelé, já jdu tady ještě hodit nějaký omez, takže jdeme se ještě projet, vrátíme se zpátky do auta. Já vám ukážu, jak to jede ve vysokých otáčkách, protože to je úplně něco jiného. Ale říkám, nemůžu vám předat tu skvělou věc toho auta, protože máme mokro a na mokru to auto nefunguje tak, jak na suchu, kde bychom ukázali to pravé kouzlo, co se skrývá v této Honda Civic. Lehce se nám setnilo, takže to světlo už není úplně ideální. Každopádně je potřeba vám ukázat, jaké to autíčko víceméně je, protože je to naprosto boží. Funguje tomu i ruční brzda, protože to má bubnovou brzdu. Takže je to fakt paráda. Ale já jsem prostě stejně nejvíc nadšený z toho, jakým způsobem to auto jde do otáček. Je to neskutečná pila. Jako co Honda fakt vymyslela, tak jsou vysokootáčkové motory a já jsem z toho brutálně nadšený. Přátelé, jak můžete vidět, tak nám už se začíná pomališku stmívat, takže my tady tohleto video ukončíme. Já vám strašně děkuju, že jste ho zhlédli a chtěl bych vás poprosit, zanechte nám tady komentář, pokud jste tady jako nový, tak nám klidně zanechte i ten odběr, vás to nic nestojí, nám to extrémně pomůže, ať už máte rádi předokolky, zadokolky, jakýkoliv motorsport, my si to extrémně vážíme, že tady jste a že ty videa sledujete. A když vás 2000 napíše komentář, jakýkoliv, třeba co s touhletou Hondou máme udělat, nebo jaký máte vysněný auto vy, v čem jste prostě, o čem jste snili od malička, tak to bude pro algoritmus naprostá bomba a mohlo by tohleto video dostat mezi další lidi. Přátelé, já vám strašně děkuju a pojďme si ukázat ten omezovač. Přátelé, mějte se hezky, tohleto Bádovs garáž. Stačilo, přátelé, mějte se hezky, tohle to má Dox Garage, vidíme se někde příště, zdar!